Co je vlastně umění? Umění je součást lidové kultury v širokém slova smyslu, užitečná dovednost, kterou neovládá každý. Wikipedie. Takže proč by nemohlo být umění i postavit katapult? Umění postavit katapult. Krok 1. Sežeň vhodný materiál. Krok 2. Osvěž se drinkem. Krok 3. Postav katapult. Krok 4. Uchraň katapult před bratrem. Krok 5. Pomsta! Konec šmitec. Vyrobili hlídače automatu. Za podpory dobrého burštguláše a znělky z Pata a Mata. My byla jsem jen burštgulášon. La burštgulášon estas bongusta.